No jasný, ale my se potřebujeme dopracovat k tomu vůbec, co chceš hrát, věď? To pak se pokliká všechno. No počkej, tak se podívej na Steam. Jmenuje se to je Ta Dead Gameplay. Prostě napíše ta... Na YouTube napíše Ta Dead Gameplay. Retard. No počkej. Já ti pošlu, jak se to jmenuje. No, to je lepší. Takhle to tam napiš. Retarded gameplay, kde jdem šlo. Pošlu ti odkaz z jednoho mýho videa. Takhle se jmenuješ jakože ty, jo, nebo tak jsem na to video, co teď vytváříš? Tak se jmenuju já na YouTube. Máš tam takový žlutý znak. Počkej. To je cancer, už ti doposílám ten odkaz. Dobře. Už se na to koukáš? Takže zdravím všechny fanoušky. Tři subscribery. Čtyři jo. Ty jsi mi dal subscribe. O, dva lidi, kteří se koukají. Hey, anyone watching? Thank you. Thank you for watching, guys. Please like, subscribe. Zvěkovala hůlka v podsvěku. Hele to? Co? Tak jdi zpátky. Já to vidím ale hrozně opožděně, takže to mi asi nepomůže, viď? Počkej, tak teďka jsem na těchto koulích. Co mám dělat? No vidíš, to strašně. No tak jdi zpátky z těch koulí. No tak teďka jsem tady, jak... Já musím počkat, než uvidíš, kde jsem. Teď jsi na postavě, jo? Nebo no. Jakoby já to vidím, že jsi... Teď jsem na tom custom. Hej, mě se vůbec nechce převracet obrazovka, jakože já nevím, co s tím mám, že to bylo. Tekken to content. No tak dej ještě zpět. All customization are lost. No. To tu tak můžu zvát? Ještě zpátky, úplně, abys ani tu postavu nevytal. Ještě. Teď jsem tady, jako tam. No, dej nové play teď. Co mám dát? No, dej ten play, ne? No. No, dej nové tu postavu, že tam vytváříš. No. Kouknu, koho máš vůbec mít na Huntra, jo? Ale na Huntra tam budou nějaký elfové, to nevím. Počkej, já vypnu to gay porno. Huntra. Huntra.
Ranger tady. Build. Oh jo, a pro disclaimer, I'm sorry, I'm speaking in chat. A já ti ukážu přímo jednu stránku. Já ti tam vyhledám hodnýho huntera, pošlu ti odkaz a ty si podle toho postav postavu, to je prostě, že to jsou top hráči, jakoby. Tak a co mám udělat? Počkej, ty tam vloží vlastní build. A počkej, já ti napíšu hunter. Cancer. Okay, everybody who's watching, spam cancer in the chat. Cancer. Yeah, you can say it to me. Oh, sucker. Which one am I going to get? Cancer. Cyberbully channels are cancer, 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 cancer. Cancer, cancer, cancer. Jo, jak to tam máš? Hunter, tady jdu. Už jsem našel. Heroes Archery buff, debuff, no to je ono, hele. No tak co může. Tak počkej, tady 30 minut budu stavit jednu postavu, ne? Ne, no prostě rasu ti řeknu a pak jaký si klikneš ty ability. A to je všechno, zbytek si vytvoř, jak chceš. A tam si třeba volíš. To patří k tvojí historii, jako v jakém městě seš narodil a jaký no máš symbol prostě v tvém rodokmenu, že to není no jo, chápu. Symboly. Chápu, chápu, ale tak já počkej. To teď potřebuji udělat. This build is primary. Buff, debuff. Ale vidíš, soustředěný na tým, jakoby, že má docela velký útok. Ten, kdo se kouká, teďka má 20 minut za sebou koukání se na pitomy How to build a fucking character in Neverwinter. It takes you fucking 30 Hele, minutes, tady. What you're gonna spend your life on. Tak co? Jsi zasek? Ne. Tak co? Já chci být tenhle maličkej. No, když dáš Moon Elfa nebo Sun Elfa, počkej. Nebo Humana, anebo Wood Elfa, tak si tam musíš vybrat. Můžu Sun Elfa. No, dej si Sun Elfa, tam musíš vybrat inteligenci, ty vole. To nevím, vole, že prej Hunter jede Dexterity a Intelligence. Já teďka chci být Hunter Ranger. A nebo počkej. Ty vole, tam je jaká nová postava, kdo ani neznám, vole. Když dáš toho Drowa, máš ho tam na výběr toho Drowa, to je asi takový velký, ne? Počkej, Drow, jo, ten poslední. No, tak toho, když si dáš, tak ten má na výběr dva dexterity a dva charismata. Tak jeho tak ten je prej ještě lepší. A nebo human dáš a ten taky, že mu tam vybíráš dva. Ale human je vždycky nejlepší, ten je tam jako první, umedej humana. A tam mu vyber dva ale ty. Ale já už na to sedu, tak vemu humana. Dám si ho s nožem, tady s mečem. S velkým. Ty vole, ale to musíš každý dostavit úplně jinak. To si nemusí to sedět, prostě budu spamovat exko a je to v prdeli. No, ale pak vole tu hru ani nemusíš hrát, protože to se tak podepíše, že ty z toho budeš nešťastný a přestaneš to hrát, tak já nevím, jak to je. Zase ještě ne, v tom musím. No tak jo. Teď já vole mám, já mám mága 70 level, už ho mám docela zajebaný, jo. A prostě potom už se to začalo podepisovat, tak je to píči. Tak co koho si mám říct? Mám humana a mám se říct Hunter Ranger, Conteo Wizarda, Devoted Electric, Trickster, Trickstergu, Scourge Warlock, Outbun Paladin. Počkej, cože tam je elektrický, ho? Co kde? Počkej,
Počkej, ještě jednou ty postavy, ty vole, tam jsou nějaký nový zas, nebo Je tady je vole, nebo nějaký Dexter update? Rogue, to je ten s těma No. nožičkama, pak No, jo, jo. je tady Devoted Cleric, No, to je healer, anebo pak je buffer. tady Control Wizard, No. pak je tady Hunter Ranger, pak je tady Scourge Warlock, pak je tady Outbound Paladin. Ten by se ti líbil, ty vole, fakt. To je jedna z nejlepších postav, ten umí znát všechno, vole, to je tak univerzální postava. Toho použiješ normálně úplně. Tak já si vezmu jeho. Jakoukoliv. A pak tady je Great Weapon Fighter. No, Great Weapon je taky dobrý, to je s takovou obouručkou a on je hrozně rychlej. On má takový, že prostě najednou nabere strašné speedy. Tak Já kolik mám toho, můžu? já mám Kolik Guardian mám? Fighter, nevím, ale ber si koho chceš. Aha, Já mám. ti jenom poradím jako... Mám toho Sword Fightera. Koho? Ty sílu. Jakýho že máš? Great Weapon, nebo? No, toho weapona, jak má ten velký meč. No? Tak tenhle a Hunter jsou jedny z top DPSek, ale ten Great Weapon, on ti i něco jakoby odtankuje. No však jo, teďka říkej, co se mám vybrat. Ability scores. No, tak já se ti podívám teda na Great Weapon a ten je dobrý, no, ty vole. Jsem právě furt rozhodoval mezi tímhle a tamtím. A pak ještě Paladino, ale Paladino jsem rychle vystrčil, protože to je taková... Že tam si neurčíš roli, tam prostě dáš všechno, to je takový, že se nezasoustředíš na nic. Tak já ti jenom kouknu Great Weapon. 12 minutes on making a character for fucking 12 minutes. I'm building a fucking. Even on Tak já Destiny it was faster. Pičo, to je telefon, ty vole, že by... A co máš za telefon? A já mám dobrý telefon, ale... A co máš za telefon? Note 4, ale on už je na odpis. Teď čekám, až Jo. vyjde 8. Jo, ten ti vybuchne. Nenáč. Osmičku si nekupuj, Ale... co ti vybuchne. Ale osmička ne, ale... Tak Pičo, štap tak, ale co je? Tak hledáš ty rošťánku? Já myslel, že máš iPhone 6. Bych ti rovnou vynadal, kdyby si řekl, že iPhone 6 je na hovno. Ty piču, čo, ale ty Vole, by jsem si tě našel nejbáč. a jej pnul bych tě. Přesně. A vzal bych ti to. A na ně to ty svině. Ty lidi mi utečou ty hráči, vole. Ale on Toto tady... není sám. Tak já si beru normálně, já si to beru. Já si beru... Ale jo, já ti jenom řeknu ability k němu. Normálně si vem si humana, vem si great weapona. A ability má, vole. Píčo, tak najdou tady, no. Co může mít on, ty vole? On musí mít, vole, strange a dexterity, nebo něco takovýho. Co mám já, no? Tak to máš mi to samý, co já, počkej. Ale nemusí mít, víš co, to je právě ono. Tak já co? mám, vole, tak teď jsem na mágovi, teď si ti nekouknu. Cantor. Já to dám úplně na jiný stranu. Vydrž, ale. Nebuď nedočkavý. Cantor, počkej, já kde? Hele, je 3.16, jo? Tady Great Weapon Build, no už to mám. No. Takže the best choice is... No, tady vole, complete Great Weapon Fighter Build, takže... No, nejlepší pro něj human, samozřejmě, vole. No, máš, no, pojedeš Dexterity a Strange do něj. Tak si vyber dva Dexterity. Ne, Dexterity vyber. Tak jo, no, Dexterity. No, a teďka Face, to si už udělám sám. No, to si vytvoř už potom, jak chceš. Nejdůležitější je rasa a ty staty k němu. No, tady. Tak. A pak pojedeš. Hele, ty každých 10 level dostaneš staty a každých 30 level dostaneš všechny staty. To znamená, že vlastně už budeš dávat jenom do dexterity, ne?
Ne, počkej, vole, ty vole, já se musím na to podívat, jo, si to nepamatuju. Ale... Jo, rozděluješ dva, takže budeš dávat Strength a Dexterity, no takhle. Vždycky dáš jeden Strength, jeden Dexterity, každý 10 level dostaneš dva body na rozdělení a nejde dát třeba dva do jednoho. No a v 30. levelu dostaneš všechny staty a pak zase dáváš Strength, Dexterity. A tady to takhle budeš rozdělovat a až dojdeš do 70, tak to... Ale nejdůležitější jsou ty staty na něm, no. Jakoby co si zvolíš hned ze startu, to pak se za tu postavu nedá hrát, když to dojemeš. Ty vole, když si to nemáš, tak já všechno dám naplno. Ice... Na co? No na to Ice Spacing a bro, já jsem to celý vy... to... dal na maximum. Ty vole, já jsem vždycky vyhrál, hej. Pak ukáž u mýho. Ty uvidíš, jak pak bude vypadat. A já mám holku, takovou back princessnou, ký dlouhý vlasy, úplně nějakou hezkou, no to mám toho mága. A pak mám toho ukáže, jak vypadám, to se násměješ. A to jsem si zvolil takýho černocha moholenýho. A přímo postavu jsem mu udělal prostě úplně to přehnaně. Takový černý kulturista. Černý kulturista. What, já můžu mít větší nosní dírky. Tak to je jasný. No. A uděláš, vole, velikost nosu, velikost uší a nevím všeho čeho, ty vole, velikost pindíka. Ty máš holku nebo kluka, jsi si zvolil? Kluka. Jasný, vole. Holky jsou děvky. Ne, přitom teď mám mága právě holku. Dneska jsme makali pro takový dvě lesby, ale ty byly nádherný, ty vole. Škoda, že byly lesby. Hej, já měl lesby, ty vole. A oni tam normálně měli oba od kondomu, ne? Tak my na to koukáme, vole. Ta jedna to popadla, hned s tím utíkala, prej, to není moje. A ta druhá, no moje taky ne. Teď si mám, vole, jak si to tam asi musí vysvětlovat. Hele, teď mám kde jít ty koule. No, ale koule si zvol, jaký chceš. Pak tady mám nějaký charakter Origins. No, to je právě třeba, jaký zemi si se narodil, to je jenom... To, když si pak klikneš na historii té postavy, tak ti to tam vyleze, to je jenom takový příběh o té tvojí postavě, to nemá vůbec žádný význam, to si tam poklikej, co se ti líbí. Říkám, nejdůležitější je rasa a statikní, jo. Nic víc nepotřebuješ nastavovat. Hele, a budu se jmenovat... Skinny Penis. Skinny Penis? No. To tě zabanuje, vole. Skinny Penis Yes. No to tě zabanuje. Dej si Slim Shady. S tím jeho obráceným E tam. Já se budu jmenovat Skinny Retard Hill. Nebo Fusakle 15. Já měl tak nějakou herní postavu Fusakle. Tak budu Slum Shady. Slim Shady. Ne, Slum Shady. To je Slum. Nevím, jenom Slum. Although you're Slum Shady, please stand up. Tak jmenuji se Slim Shady v velkým CZ. Ok, begin adventure. A no, tam budeš nějaký různý zbraň, brnění, pak se učíš zabíjet příšery, pak tam se setkáš s tím bossem, to je jakoby hlavní boss celý hry, tak ona na tebe vyšle nějakou armádu, ty to tam pozabíš a ona uteče, ne? No a ty pak vlastně celý příběh furt musíš zesilovat, aby si mohl zabít tu Valindru. Ale ta Valindra už není hlavní boss ve hře.
Ty už jsou těžší dungeony. Máš vlastně dungeon, ne? No. Ale těžký jak píča, to je ty dungeony. Tam... What? Ty mě střívíš na tu šku. Ty mě bojuješ s tím bossem a on do toho střílí takový pole, který třeba nevím, že tam teče láva nebo padají kameny, takže ty musíš stát, aby tě nic netrefilo zároveň. Ten boss tě nesmí trefit. On prdele blázen, ty. Nic. I have crippling the cancer. Hey, I have a cancer. Can you help me, please? Oh, okay, of course. What do yo, you need? Yo, give me a sword. Just a good new sword. Yo. AKA, dneska jsme byli na tom, byli na suši úplně. Jaj, boha. Máš na suši? Čím se tady pejou? Kdo se pere? Ty pičo, on utíká jak Batman. Jak Batman. Nemám káru jako Batman, jsem Batman. Ne, na ty zdi, mám to busy. To je zabiják, ty vole. Já už jsem to viděl dřív, já jsem ti o tom chtěl říct právě a já jsem na to úplně pak zapomněl. Tak já to, víš co, tak já to nesledu, ne? Tak já jsem to tam našel úplnou náhodou, ty vole, ani nevím proč. Jo, já jak jsem zkoumal, jakou používají výbavu. Já taky ne, to jenom vystupoval, on vystupoval, víš to. Jo, no jasný, no já jsem to říkal, já jsem to našel úplnou náhodou, tak já jsem zkoumal to vybavení, který používají k natáčení. Jako tak to tady mám v pondělí, vole. A to ještě minimálně v pondělí, že jo? Ale zase maximálně ve středu. A zítra jsem měl mít šefty, ty vole. Jsem měl právě... Jsem si sehnal, že nějaká realitní ta kancelář, tak oni rozšiřujou jakoby budovu. A mají tam nějaký skladiště s nábytkem a ten nábytek chtěli nakoupit, jakože ho dají na Craigslist a tady to, aby ho prodali prostě. No, tady už jsou normální lidi. No samozřejmě. A to je jenom takový tutoriál, to jsou lidi, co si založili teď postavu s tebou. Tu mapu vlastně, ve který seš, tak tu ve hře nenajdeš. Killsteel. Jo, ale ten most, jak tam poběžíš po tom mostě, tak tam se dělá Castle Never, tam je takový těžký dungeon. A ještě takový quest na artefakt. Jak tam na konci budeš bojovat na tom mostě. Ale ono by to dával no. Nějaký level up. Co ti to dává? Jestli mi to dává nějaký level up, když zabijím tyhle sračky malý. Vždycky jak klikneš na to NPCčko, tak on ti dá level, ty vlastně vylezeš a budeš mít level asi 4. A pak budeš, pak ti zadá pár questů ve hře, pak tě pošle do první lokace, do té se ještě jakoby furt nedá chodit. Tam se vlastně učíš, jak se plní questy, jak se přijímají questy, že máš různý ty malý dungeony a tohle. A pak teprve začnou mapy, ve kterých ti můžu jít pomoct. Budeš mít level nějaký 8 nebo 7, nevím. A tam už ti jenom nemůžu jít pomoct. To už máme hotem. Třeba jsem explodil na dva kámoše, oni začínali, víš co, ale... Jsme to tam proběhli, no. Já jsem to tam sekal všechno, když si rozbírali ty věci na quest. Mám svůj první quest.